sam zvolila termín kombinace práce a rodiny, zjistila jsem, že jsem možná jediná v tom programu. A je to vlastně termín, který my se v sociologickém ústavu snažíme používat nejvíce, protože vlastně se nám zdá, že prostě jakýkoliv hodnotících stanovisek, prostě je to fakt, že tyto dvě složky života je třeba kombinovat. A nemusí nutně být možné je zharmonizovat, ale nějakým způsobem zkombinovat je třeba. Já bych navázala na paní poslankyni Langšádlovou v tom, že vlastně toto kombinování pracovního a osobního života je nevyhnutelnou každodenní realitou všech lidí. Žen i mužů, a to i lidí dětných, bezdětných, protože vlastně každý z nás má nějaký soukromý život, ať už se jedná o zvířata, koníčky, děti, rodiče, a musí to nějakým způsobem zkombinovat s prací. Na druhé straně ale pracovní trh má úplně jiné požadavky na lidi. Ideálně bychom nás chtěli mít izolované, flexibilní jedince, kteří maximálně vycházejí vstříc tomu těm požadavkům toho zaměstnání, jak popsal německý sociolog Ulrich Beck. Požadavky toho současného trhu práce v té ideální podobě asi tudíž kolidují s požadavky toho soukromého života nebo rodiny. Což je ale problém, protože pokud bychom se všichni jako individua přizpůsobili těm požadavkům trhu práce té liberální, neoliberální podobě, jak se vlastně v Česku stále více prosazuje, tak naše společnost jednoduše řečeno nebude moci fungovat, protože vlastně nebude možné udržovat vztahy, pečovat o děti, ani je přivádět na svět, starat se o lidi a o věci okolo sebe. V podstatě společnost a i ekonomika je závislá na tom, že tady vždycky budou lidé, kteří budou ochotní vykonávat nějaké činnosti, nějakou práci, která ale nemá na to pracovní trhu v podstatě hodnotu, není oceněná penězi. A budou ji vykonávat mimo svoji pracovní dobu. Takže aby vůbec ten pracovní trh fungoval, tak popírá, tak vlastně dochází k popření těch principů, které navenek požaduje po lidech. Takže mnozí zaměstnavatelé už si to uvědomují, že to není příliš efektivní vyžadovat takovou práci na až do rozkrmání těla a vlastně oni se nějak vycházet vstříc těm zaměstnavatelům a předpokládám, že proto tady taky všichni jsme. Já jsem chtěla tady ukázat nějaké základní statistiky, což jsem vzala, takže to je vlastně můj úkol jako socioložky trošku. Porovnání zaměstnanosti mezi muži a ženami, porovnání jistoty práce a vlastně vychází nám z těch čísel stále, že větší díl té práce spojené s péčí o rodinu a o domácnost spočívá na ženách. Většina české populace stále sdílí tradiční názor, i když se ten podíl těch tradičně smýšlejících snižuje, což je pro mě pozitivní. Ale 60% českých mužů a asi polovina českých žen se přiklání k tomu, že muž by měl být v první řadě živitelem rodiny a žena by měla pečovat o děti. Přesto ale zaměstnanost v České republice, zaměstnanost žen je relativně vysoká. A to zvláště v některých věkových kategoriích. V okamžiku, kdy vlastně přestávají pečovat o ty menší závislé děti, tak je pracovně aktivních 92% žen. A jejich příjem je z pravidla pro hospodaření rodiny nezbytný. Takže ženy vlastně alespoň od určitého věku pracují podobně intenzivně jako muži. V mladších ročnících se ale situace mužů a žen docela významně liší a zásadní podíl na tom má právě mateřství a péče o děti. To stále funguje jako zásadní brzda pracovní aktivity žen. Tadyhle je tabulka, ve které je srovnání míry ekonomické aktivity v jednotlivých letech a končí to roku 2010 a je tam vidět, jak vlastně v těch věkových kategoriích 25 až 34 je stále ta ekonomická aktivita žen významně nižší než bylo v těch dalších letech, což už se ten věk, kdy ženy pečují o děti do toho školního věku. A je tam taky vidět, že se to trošku v podstatě i posouvá, zhoršuje, že v roce 1993 ta nedá tím, že ženy mají děti později, ale vlastně stále se tak, jak si prodlužuje to období, kdy ženy obtížněji kombinují tu práci a péči o děti. A je to tenhle rozdíl.
rozdíl vlastně generační, jakoby je viditelný zvláště v srovnání s dalšími zeměmi Evropské unie, kde vlastně ten, tohleto snížení té ekonomické aktivity v určitém věku není natolik markantní. Ženy a konkrétně matky dětí pod 18 let tráví neplacenou prací v domácnosti nepoměrně více času než muži. Podle údajů z roku 2005, týkající se rozdělení domácích prací mezi partnery, rodiče s dětmi do 18 let věku, stráví pracující ženy péči o děti, o nemocné a staré členy rodiny a domácími pracemi dvakrát tolik času jako muži. Jedná se konkrétně o, podle toho výzkumu vyšlo, že muži těmito činnostmi stráví denně necelé 4 hodiny a ženy 9,11 hodin denně, což je vlastně velice, je to skutečně ta druhá směna, o které se hovoří v té ekonomické teorii. Takže je porovnání tady na těch 30 let, kde ta modrá ekonomická aktivita žen a družová ekonomická aktivita muži a je tam vidět ten propad vlastně v té určité věkové kategorii, kdy se ta ekonomická aktivita žen vlastně snižuje oproti té mužské velice výrazně. Ze statistiky tedy zřejmé, že to kombinování práce a péče stále řeší v mnohem větší míře ženy než muži. A zásadní problém, že to představuje právě péče mateřství a péče o malé děti. Otázkami, které z tohoto pohledu nutné řešit, dle mého názoru, je dostupnost či nedostupnost zařízení péče o děti, neochota zaměstnavatelů přijímat zpět ženy pro rodičovské dovolené. A zároveň se ale objeví další témata, kterým je třeba právě při studování této problematiky věnovat pozornost. A to je právě ta péče o staré nesoběstačné členy rodiny, která se vlastně objevuje jako nové téma studia. A také bych chtěla zdůraznit a věnovat se tomu v té svojí přednášce, jsem takový čas, tak se profilují skupiny, které si podle mého názoru zaslouží zvláštní pozornost při studiu této problematiky. A to jsou na jedné straně neúplné rodiny a matky v čele neúplných rodin a na druhé straně elitá skupina muži. Co tedy s nimi, aby se podíleli více a aby tím vlastně to, ta kombinace byla, se stala snazší i pro ženy. Teďka bych se na chvíli chtěla věnovat té péči o malé děti, protože o tom už nebude tolik hovořeno v průběhu konference. Jedná se tedy o období, kdy zpravidla ženy nejintenzivněji řeší otázku, jak zkombinovat ten soukromý život a pracovní život. A z hlediska sociální politiky vlastně v České republice mají rodiče k dispozici tříletou rodičovskou dovolenou, která může být provázena rodičovským příspěvkem, což asi všichni víte. Zajímavé je, že tenhle příspěvek byl prodlužován v podstatě velice postupně a až po pádu komunismu, myslím si, taková, co tady přetrvává, trošku taková představa, že tohle takhle to bylo nastoleno už dříve, tak to není vlastně, když jsou 90. letech prodloužení na 3 roky a potom až duším roce 2000 prodloužení na 4 roky. A objevila se vlastně taková obecně sdílená norma, že žena by měla být alespoň ty 3 roky ideálně ještě déle doma, na plný úvazek vlastně doma a pečovat o dítě. Zároveň ale potom může nastoupit na plný úvazek do práce a dítě může jít na plný úvazek do školky, ještě více než na plný úvazek, protože vlastně, když ta matka má být 8,5 hodin v práci, tak to dítě zůstává v té školce třeba 10 hodin. Takže tady je takový podle mě problém, takový nepoměr mezi tím, že do těch 3,5 let to dítě bude doma stále jenom s maminkou, v dnešní situaci, kdy rodiny jsou jedno dítě, maximálně 2 děti, takže v podstatě bez nějakého většího kontaktu s kolektivem dětí, ale potom naraz nastupuje do školky vzhledem k nedostupnosti nějakých částečných zkrácených úvazků, tak se předpokládá, že vlastně té školce může být na celý den. Zajímavé na tom je, že tato norma je vlastně sociálně daná. Sice u nás je podpořena takovým velice silným psychologickým diskurzem, že takhle to má být a takhle jedině se děti mohou zdárně rozvíjet. Ale když jsme prováděli komparativní výzkum, tak se ukázalo, že tahle norma je v každé zemi trošku jiná. A tomu potom i odpovídají sociální politiky. Já mám zkušenost osobní výzkumnou s Francií, kde norma zní, v jednom roce už by teda dítě mělo na čase se dostávat do kolektivu a socializovat se v
protože už potřebuje své vrstevníky a potřebuje se vlastně vzdělávat. Vlastně mateřská školka od dvou let už první tu vzdělávací funkci. Já neříkám, jestli je to dobře nebo ne, ale prostě je to v každé zemi skutečně jinak. A v každé zemi ti odborníci podporují svými výzkumy a odbornými názory trošku jiný model. A pak mám zkušenost s Nizozemím, kde zase je ta norma taky nastavená na tři, ale ne tři roky věku dítěte, ale tři dny v týdnu, kdy vlastně dítě může jít do jeslí nebo k nějaké chůvě už od nějakých svých třech měsíců věku, ale mělo by tam být jenom tři dny v týdnu a ne víc. A to až do svých čtyř let a pak to vlastně nastupuje do nějaké celotýdenní režim. Takže tyhle ty normy jsou vlastně dané danou kulturou a podporované místním odborným a veřejným diskurzem, ale a sociální politiky vlastně jsou v tom podle toho norem nastavené. Takže to otvírá prostor pro diskuzi, jestli to, jak to máme tady, je skutečně to jediné správné a co by se na tom dalo eventuálně změnit a třeba zlepšit. Já tady ukazuji na tom grafu vliv, ten vlastně doklad těch předchozích výroků. V České republice je velice vysoký negativní vliv rodičovství na zaměstnanost žen, kdy tohle počet procentních bodů, o kolik je vlastně nižší ta míra zaměstnanosti u žen, které jsou matkami dětí. Pokaždé tady mám chybu, že to mělo být do 6 let věku, jsem si nezvládla opravit, ale vlastně České republice v porovnání s evropskými zeměmi je ten vliv nejvyšší, vlastně ta zaměstnanost se snižuje o největší počet procentních bodů. Zatímco u mužů je to naopak, tam co jde do negativní, co tam se vlastně naopak ta zaměstnanost po narození dítěte a v přítomnosti dětí do 6 let věku, tak se snižuje. Teda zaměstnanost se zvyšuje. A je to tak ve všech zemích, ale je zajímavé, že v České republice to zvýšení není tolik, není nutně nejvyšší. Takže přítomnost dětí v rodině vlastně znamená, že muž začne pracovat více, začne pracovat na větší počet hodin, případně přibere si další zaměstnání, a zatímco žena začne pracovat výrazně méně. Problémy, které z toho českého nastavení péče o děti vyplývají, podle mého názoru, já jsem si to rozdělila na několik bodů. České matky se v evropském srovnání nejméně často vrací k původnímu zaměstnavateli. To, že jsou vlastně tak dlouho doma bez kontaktu s tím pracovištěm svým, znamená, že polovina z nich po skončení rodičovské dovolené vlastně se nevrací na to místo, které jim by mělo být drženo. Buď to nastupují jinam, kde vlastně najdou třeba flexibilnější uspořádání té práce, méně náročnou práci, anebo končí jako nezaměstnané nebo ekonomicky neaktivní. To je podle mě velice významné, protože to znamená, že ta rodičovská dovolená, které si kolik u nás, jak se volebáme, že ji máme dlouhou, tak v podstatě neznamená nutně, že skutečně ty ženy těm tam je drželo místo. Najde se vždycky způsob, když zaměstnavatel nechce, aby nastoupila, aby nenastoupila, ale taky je velká část žen, které prostě nastoupit zpátky nemohou, protože to původní místo jim neposkytne podmínky, jak vlastně zkombinovat tu práci a péči. Nevíde si vstříc v tom nějaké flexibilní nastavení pracovní doby a podobně. Druhým problematickým bodem je, že péče o děti mladší 3 let je v České republice v zásadě nedostupná. Jestli byly postupně rušeny, až nakonec byly v tomto roce úplně vypuštěny z agendy ministerstva zdravotnictví a není vlastně jasné, na jakém základě budou dál fungovat, jestli vůbec budou nějak fungovat. Tím se vlastně veškerá ta péče o ty formální péče o děti mladší 3 let přesouvá na soukromý sektor, kde vlastně jsou mnohem vyšší náklady, ale je jasné, že určité skupiny žen si to nebudou moci dovolit a nebudou moci vlastně do té práce nějakým způsobem se třeba vracet na kratší úvazek, ale dříve. Což se podle mě třeba dotýká právě té kategorie, o které jsem chtěla hovořit, těch osamělých matek, které se podle statistik vrací skutečně dříve, mají kratší rodičovskou dovolenou a jsou vlastně více ekonomicky aktivní než oddané ženy, ale zároveň vlastně potřebují, zároveň jsou vlastně ekonomicky znevýhodněné tou situací jednoho rodiče v rodině a nemohou si dovolit vlastně tu soukromou péči platit.
Dalším problémem, který podle mě dosti palčivý, je, že v poslední letech se vlastně stala problémem i péče o starší děti, než děti ve věku 3 let, že vlastně nedostává se míst ani do školkách. A vlastně snižuje se docházka 3 až 5 letých dětí do škole. Zatímco v roce 2002 nebyly v České republice uspokojeny asi tak 4 000 žádostí o přijetí do mateřské školky. V roce 2009 jich bylo ještě ani 30 000. A vzhledem vlastně k vyjádření ochránce veřejných práv minulého roku je v současnosti při přijímání do mateřských škol předostáváno starším dětem a nebere se vůbec potaz v většině školek zaměstnanost rodičů. Což znamená, já zase nehodnotím, jestli to rozhodnutí bylo správné nebo nebylo, v praxi to znamená, že obrovský počet žen, které by se po skončení té rodičovské dovolené mohly vrátit k původnímu zaměstnavateli, tak vlastně na školku nemají nárok, nevrátí se, smlouva je zrušena, že vlastně to překážka na jejich straně a zůstávají doma ještě další 1 až 2 roky a je pro ně o to těžší potom vlastně najít nějakou další práci. Takže vlastně ta nedostupnost formální péče jak pro ty menší, jak pro ty větší děti znamená další snižování účasti matek na trhu práce a zároveň horší uplatnění po skončení po období celodenní péče o děti. Další oblast, o které tady bude dál hovořeno, je ta péče o seniory. Zase bych k tomu dala jenom několik dat, údajů, že o tom se budeme více. Představuje to současné době relativně neprozkoumanou oblast. Zároveň je to oblast, která by měla být věnována zvýšená pozornost vzhledem k demografickým výhledům do budoucna. Jsem si tady mohla skopírovat graf, který ukazuje, jak se bude vyvíjet počet osob ve věku starších 65 let v budoucnosti. Takže těch starých závislých osob bude čím dál tím více. A zároveň vlastně těch lidí v tom produktivním věku nebo vůbec těch potenciálních pečovatelek bude stále méně. V České republice vlastně platí takový tradiční model poskytování péče, podle kterého je tato péče o starší pokládána primárně za vnitřní záležitost rodiny. Více než 80% této péče se odehrává v rámci rodiny, ty instituce pokrývají necelých 20%. A tam se jedná často o situace, kdy není žádný rodinný příslušník vůbec, vlastně, který by mohl tu péči vykonávat, nebo už to opravdu rodina nezvládá. Většinou jsou těmi primárními pečovatelkami ženy a 80% z nich zároveň pracuje na plný úvazek, což znamená, že ta kombinace práce a tohoto typu péče bude obrovským tématem. Obecným trendem v sociálních službách, který je současnou mladou podporovány odklon, a ještě větší odklon od institucionální péče, právě péče v rámci rodin a komunit. A což ale znamená zároveň, že to nastavení politik péče o starší směřuje tak ke stržením služeb, podobně jako u té péče o děti, protože ne všechny rodiny budou schopné tu péči sami skutečně poskytnout, bude tam někdo, kdo bude schopen odejít ze zaměstnání a starat se na ten úvazek doma. A tudíž tyto služby budou muset být kupovány na trhu a samozřejmě s tím potom souvisí spousty dalších problémů, vede to ke zvýšení ceny, snížení dostupnosti pro určité skupiny a otázka musí, jak kontrolovat kvalitu téhleté péče. Ty zvyšující požadavky se na poskytování péče jsou dány dvěma oblastmi, a to na jedné straně právě jsou kvůli změnám v rodině a soukromém životě, kdy je menší počet dětí v rodině, takže těch eventuálních pečovatelů a pečovatelek je vlastně v těch rodinách méně. Je menší stabilita rodin, což je podle mě krásné velké téma výzkumu. Když se už vlastně v 60. a 70. letech tak markantně zvýšila rozvodovost a je stále vysoká, jak bude probíhat péče v těch rodinách, kde vlastně došlo k rozvodu třeba už těch prarodičů, případně tou pečovatelkou má být ta osamělá žena, která zároveň sama musí zvládat péči o svoji rodinu, kdy třeba svoje dítě na vysoké škole, těžko si bude moci dovolit odejít z práce a pečovat o svoje rodiče. Souvisí s tím takové vlastně etické otázky, jestli mají otcové, kteří třeba nevěnovali s těm dětem dostatečnou péči, jestli mají nárok na to, aby ty děti potom o ně pečovali, ale potom ne, kdo vlastně tedy o ně bude pečovat, když se prosazuje, že ta péče se má primárně odehrávat hlavně a pouze v rodinách. Na druhé straně dochází
změnám v pracovním životě, které budou komplikovat tu situaci, vyšší pracovní participace žen, které vlastně i tlak třeba ze strany Evropské unie, prodlužování věku odchodu do důchodu, kdy vlastně pokud budou ženy odcházet, ženy naší, mojí generace budou odcházet do důchodu v 68 letech a později, tak těžko vlastně najdou čas se starat. A pokud ho najdou, tak za cenu toho, že odejdou z té práce a vlastně nebudou si třeba budovat nároky na důchod, pro ně to bude mít potom obrovské dopady na to, jaký důchod oni potom budou moci dostávat, pokud odejdou z té práce dříve. Není tam řešené třeba to, pokud odejdou, ale pak jim ještě budou 3 roky do důchodu zbývat v momentě, kdy třeba ta maminka, kterou se starali, zemřela. Kdo je zaměstná na ty 3 roky, když vlastně už je to skupina, která je velice obtížně zaměstnatelná. Tak tohle jsem chtěla asi tak říci k této péči o seniory. Jestli ještě mám chvilku času, vím, že mi stačí, tak bych se zastavila na těch skupin, kterým by se podle mě měla věnovat pozornost. Jedna jsou ty osamělé matky, které sami vlastně táhnou tu rodinu, sice za nějaké pomoci finančních těch otců, ale tady v České republice se tím vyzývá po tom, co ty děti potřebují. Musíme si uvědomit, že vlastně je obrovský, že vlastně se zvyšuje podíl těchto rodin a že my nemůžeme uvažovat, když uvažujeme o rodině, tak nemůžeme automaticky uvažovat o rodině, kde je maminka a tatínek a kde vlastně ta maminka může skutečně odejít z toho pracovního trhu, aby pečovala nějaký čas. Protože vlastně ten podíl je už skoro vlastně čtvrtinový těch rodin nebo dětí, které vyrůstají s jedním rodičem. Problémem je to, že vlastně sociální politika zaměřená na osamělé matky a vlastně úplné rodiny v současnosti České republice v podstatě neexistuje. Všechny opatření, které byly takto cílené, tak byly zrušeny. A ty matky, ale už i tradičně vlastně už v třeba 60. 70. letech podle výzkumu se spoléhaly hlavně na svoje pracovní příjmy. Prostě tahli tu rodinu z toho, že pracovali. Což je třeba rozdíl oproti Velké Británii, kde je zase problém, jak vlastně přijít ženy, které sami vychovávají děti, vůbec vypracovat. U nás je to naopak, takže je takový ten stereotyp, že ta osamělá matka, která bere ty různé přídavky a sociální dávky, a musí do práce, je naprosto vyrovný. No, vlastně ty svobodné matky pracují více než dané ženy. Ovšem s tím, jak vlastně se mění situace na tom pracovním trhu, přitubuje, tak je to pro ně stále obtížnější. Oni se stále častěji nacházejí v pozici nezaměstnaných nebo marginalizovaných na pracovním trhu. Protože vlastně ty podmínky ke kombinování těch pečovatelských povinností a té pracovní aktivity jsou těžší. Musí volit takovou práci, kde budou schopné dobře kombinovat tu práci s péčí o děti a to často dělají i za cenu nižších výdělků a snížení své vlastní konkurenceschopnosti na trhu práce. To jsou tady jsou citace, které jsou z mého výzkumu právě o osamělých matek, odpovědi na otázky, jak vlastně řešili tu svoji pracovní aktivitu. Tam se objevovaly takové vlastně různé strategie, které by spočívaly v tom, že ty ženy buď to byly dlouho nezaměstnané, anebo vzaly prostě práci, která neodpovídala jejich kvalifikaci, ale která jim nějak umožnila to sladit. A aby vydělali dost, aby tu rodinu uživili, tak vzaly těch prací třeba více. Pracovali o víkendech, tím, že poskytovali třeba úklidové služby, a to třeba i vysokoškolsky vzdělané ženy. Takže vlastně ta jejich situace je velice komplikovaná. S tím souvisí zase řada otázek, které je možné diskutovat, jak usnadnit kombinaci práce a rodiny právě téhle skupině a chceme vůbec, aby pracovali od jakého věku dětí a má stát vlastně v tom nějak zasahovat, na nějak pomáhat. Já si rozhodně myslím, že ano, protože se ty děti, které v těchto rodinách vyrůstají, jich bude velký podíl a ty vlastně budou představovat i další generace a pokud my je odepíšeme s tím, že se mají ty matky postarat sami, tak ty děti prostě budou vyrůstat ve špatných podmínkách a vlastně ta situace se bude zhoršovat. A poslední skupinou, u které jsem chtěla trošku se zastavit, jenom tom pár poznámek, že to je obrovské téma, jak vlastně tedy zapojit více muže. Tady mám čísla podíl mužů pobírající rodičovský příspěvek v procentech, vidíme, že je mizivý, že vlastně je
stále z těch lidí všech, kteří pobírají ten rodičovský příspěvek, tak těch mužů je tam mezi jedním až dvěma procenty. Ono se to v současné době špatně měří, protože vlastně často tam takové převody, že někdo ho pobírá, ale přitom pracuje a v skutečnosti pečuje ta matka. Ale jisté je, že vlastně toto číslo je velice nízké. Pro muže to narození dítěte v podstatě znamená naopak intenzivnější zapojení na pracovním trhu, větší počet odpracovaných hodin, jak jsem říkala. Otázkou je, co to vlastně znamená pro tu rodinu jako celek, pro jeho účast na péči dítě, pro to, jak vlastně to zhodnotí třeba aktivitu té matky, která zůstává s tím dítětem doma. Problém vidím v tom, že i zaměstnavatelé, kteří třeba nabízejí nějaké opatření pro lepší kombinaci práce a rodiny, tak je zaměřují primárně na ženy, jak se musím říct, předpokládají, že by jich masově využívali i muži. A ti muži samotní podle zahraničních výzkumů mají větší problém s tím jich využívat i v tom, že se bojí, že vlastně ohrozí tu svou kariéru mnohem více, než by ohrozili ženy. Těch žen někdy, když už je přijatá, tak se s tím tak trochu počítá, ale těch mužů nikoliv. Oni vlastně mohou skutečně udělat velké problémy toho zaměstnavatele tím, že tyto opatření využijí. Poslední poznámka, chtěla bych říct, že ta sociální politika zaměřená vlastně na tu kombinaci, i když bude genderově neutrální, tak v současných podmínkách není neutrální. Pokud to založíme jenom, jak říkala paní poslankyně, na svobodné volbě, tak v situaci, kdy platy žen jsou nižší, kdy existují nějaké genderové stereotypy ve společnosti, tak ta svobodná volba vždycky bude reprodukovat to vlastně tradiční rozdělení. Takže je třeba uvažovat o tom, jaké vlastně pozitivní kroky přijmout, abychom více tím už motivovali a tím šlo vlastně k rovnějšímu rozdělení, které je pozitivní jak podle mě pro ten pracovní trh, tak hlavně ale pro tu péči o děti, pro to, aby vlastně oba se podíleli stejně, aby ty děti měly vlastně stejný vztah, stejný kontakt s oběma rodiči. Děkuji.